Sto rozbil. Já jsem to nerozbil. Normálně sto rozbil. Já jsem to nerozbil. Tomáš, jo, nám rozbil. Co se děje? Proč mi nechce startovat? Dneska konečně nastal ten den, kdy Ment mi půjčí svůj Mercedes. Už se nemůžu dočkat, až budu se projíždět, jo. Můj sen se splní. Už se na něj fakt nemůžu dočkat. Za chvíli tak už přijíždím k Mentovi, někde tady bychom měli mít sraz. Upřímně, ještě ho nikde nevidím. Tady někde by měl být. A, to bude on, no. To není možné. Ne, počkej, ale však jsme se dohodli jinak, to je... Počkej, počkej. Čau, já mi... Čau. Dobar. Já jsem ti vzal radši mobil, ty jsi říkal, že chceš Malucha nebo Mercedes. Že Mercedes je o něco rychlejší, ale těch 20 koní navíc nevím, jestli tolik poznáš, jako upřímně. Ale já myslel, že jsme se dohodli na Mercedesu, jakože no. Mercedes, ale... No, teď Mercedes. Mercedes a Maluch. Tak si říkal výměna aut, že mi dáš auto, co má 4 dveře, tak no. Jsem si říkal, že jako, já mám taky auto, co má 4 dveře. Ty jsi říkal, že Malucha nechce, že to je malý. Ne, já jsem nic neříkal s Malucha, já jsem říkal Mercedes. Já jsem ti nabízal Malucha, ty. Ne, Malucha moc malej, tam se mi nic nevejde a to. Tak říkám, tak asi tohle Mercedes a myslel. No, já nevím, no jako, nebyl fialový, tak přišlo jako, že měl jinou barvu, nebo jako. Jo, tenhle Mercedes si myslel. No. On myslel dětečka. Aha. No, a tak Mercedes, tak já myslel Mercedes, že se pochopíme hnedka. Ne, Mercedes je tohle, tam to je AMG. Já jsem právě sem přijel natěšený, nemohl jsem spát dneska, že konečně budu řídit ten tvůj fialový Mercedes. A ty jsi neřekl fialový, jsi řekl Mercedes. Tak to si mi bylo jasný, jak jsme kámoši, no tak. No tak kdybys mi řekl, že chceš fialový Mercedes, tak ti dovezu fialový Mercedes, ale ty jsi řekl Mercedes. Takže tohle jo. A ne, tak nechceš toho Malucha přece jenom? Tak je zlatý, je pravda, pěkná barva. Když se, připravil jsem ti dekoraci zrovna i. No. Jo? Je to takový trošku, je to auto, který musíš dávat lásku, když ho řídíš. Občas. Jak to myslíš? V zimě moc nestartuje. Ale teď je docela zima. No je. Máš to ještě takový namrzlý. Počkej, nejsou na tom ještě zimáky. Tyhle zimní kola jsou z roku 2003. A tam to nemá zimní kola. Tak ona je nějaká. No jasně, ale tak teď nesněží. A jo. No já jsem ti jako přivez pěkný auto. Ukáž, tak já se podívám. A ty prostě, no. Já nevím, jestli mám být jako nadšený, nebo jsem zklamaný, nebo jako Mercedes, no. Hodně podobný BMW se mi poměrně dost pokazilo relativně nedávno. Nevím, Tomáši, nechcem radši si nechat to piano, je to jenom na den. Na, no. A tak den 24 to je, no. Tak ty máš stejný auto jako Jirka Král? No. Tak to je paráda, ale. No vidíš, to nemůžeš prostě porovnat s tím, co jsi mi poslal jako... To zase mi přivezli, co to je? Jako ty sedačky jsou odostné, sedni si do toho Tomáše, jenom posuď sedačky. Ježíš, co to je tvrdý, ty vole. To je tvrdý hrozně, proč je tak tvrdý? To je fakt nepohodlný. Ten von, takový, proč tam jsou ty tlačítka a tady to nepotřebuješ. Komplikovaný všechno zbytečně. No a tak. To nemá střešní okno. No, to je jediné, co tomu chybí. No. Tam to má střešní okno. Fakt? No jasně. Jako ten Mercedes. No jasně. No tak jo, hele, tak pojď, dobrý. Ne, v pohodě, tak jo, tak dobrý. Ne. Tak jo. Hele, na takovýhle krásný letní dny, sedneš si do toho. Vyvoněný prostě, jo. Vyvoněný. Lukáš, počkej, já se vedle tebe, jo. No, je to fakt jako ve vůni, jo. Ve vůni, a kolik to má na to? Nevím. Už tak skáču tady na tom. No, protože to je pohodlný. No. Jako sorry, ale tohle ti přijde méně pohodlný, jak voda. Tady máme AUX. Který funguje tak, že zapneš rádio. Počkej, jako, a kde je ten dotykový displej? Na co displej? Ale volant, jako ten... dobrý ty vole, pohodlný to je. Střešní okno, má tohle. To je. Nemyslím si. Krásně, no. Sluníčko, vítr ve vlasech prostě. Naučím tě, jak se to startuje. Tomáš, dej mi je to, jako potřebuji mě startovat. No jasně. Hele. Ta start s tou zmáčne tlačítko a... Ne, ježišmarja, to je klíčem. To vedle se startuje ještě pákou, tam to je ještě něco jiného. Tak hele, máš tady tři klíče. Tenhle s kulatým startuje auto. Oba dva hranatý auto odemykají. Takže tady tím normálně hranaty vezmeš, odemkneš, máš odemčeno. Tímhle kulatým strčíš dovnitř a otočíš, sleduj. Vidíš, tohle to světýlko, oranžový. Jo. Svítí, jo? Jo. Teď jak zaslo, tak držíš brzdu a nastartuješ. Když by si začal startovat ještě než přestane svítit, tak to nebude fungovat. Ale já bych chtěl říct, že jediný co je ta pozitivní je, že jsi jediný youtuber, s kterým přesně měnil auto a má automat. Protože jako proč by si chtěl tady v tom autě řídit manuál, to je pohodlný auto, tady to je prostě loď. Jo, no, no. To je normální. Jo. Tam je techničák. Techničák, jasně, jo. Ale tak nebuď k tomu tak hrubý. Já tak ty vole. Jsi to rozbil, vole. Já jsem to nerozbil. Ty jsi to rozbil. Já jsem to nerozbil. Normálně jsi to rozbil. Já jsem to nerozbil. No ty jsi to rozbil. Já jsem to nerozbil. Tomáš, jo, nám rozbil auto, vole. Já jsem to nerozbil. Normálně jsi to, podívej se. No, ty jsi to není pravda. Normálně jsi to rozbil, to vole. Ty jsi to fakt rozbil, kámo. Já jsem to fakt nerozbil. Normálně jsi to fakt rozbil. No a teď musíš zatlačit.
Ty jsi to prostě rozbil, vole. A to nebyla fakt moje chyba. Jsme rozbil cup holder, vole, a kastlík, a teď to tady bude otevřený. Tomu tu nikdo nic neudělal za celou dobu. A to se to podaří. Ale to není rozbitý, to se neudělal, já jsem to udělal. To už tak bylo. No má to motorča. Mě fakt mrzí to, že jsme tady kastlík. Ale já se ti to fakt nerozbil, to není možný. Je to krásný atmosférický diesel. Diesel, to mám dát. Ano, diesel. Má tvoje auto bez podpěr, tohle to mělo už v roce 77. Jednoduchý. Motor, jo. Diesel. Diesel. Takže vidíme, tam nejsou zbytečnosti. Klíče mám tam teda, jo. Klíče máš zapalování. Děkuju. Tak na, tak. Tak zítra. Tak. Sakra. Čau, možná se vidíme naposled. Můžu jenom zkusit, jak to funguje, jako... Já jenom něco rychle vyzkouším. Jo, dobrý, tak rozjel ses. Super. Vzít zpátky své auto, nejde v tom driftovat. Hele, já už ne, já u toho radši nechci bejt, jo, já jedu, jo, čau, mějte se, šiši, když ke mně kupuješ nový auto. Dobře. Co to je tady? Tohle to byl jeden z těch nejhorších nápadů, který jsem kdy měl. Sport plus vyplý všechno. To je děs. No nic, tak jedem, no. Dobře, vyrážím. Už jsem se rozjel. Perfektní, dám si pás a můžeme vyrazit. Ježiši, pane bože, to je hrozný. To bude ještě zajímavý. Moje auto, pane bože. Tohle je ten jeden z nejhorších nápadů, co jsem kdy udělal. Ježiši, já jedu, to je fakt divný. Můžu se zeptat, proč místo otáček, to auto tady má hodiny? Co to je? Už je večer, já mám stále mentovo auto, musím říct, že tyhle ty zpětný zrcátka jsou to nejhorší, co kdo kdy vymyslel. V životě v tom nic nevidím, nevím, jestli se tomu dá nějak jako rozsvítit jako palubovka, ale já jako v noci nevidím absolutně kolik jedu, jo. Nevím, jestli se to dá nějak rozsvítit nebo ne, absolutně netuším. Oh, nevěřím tomu, ale úspěšně jsem dorazil domů. Ježiši, a neumřel jsem. Co to je? Já, mám světla. Dobrý. Tak počkej, s tím mám jako bouchnout pořádně. Teď sakra, jaký z klíčů to byl. Ne, sakra, ten je špatnej. Výborně. Podle mě menší klíčenka jako tam nebyla. Právě večer a Sara ještě neví, co jí čeká. Jde mi ukázat, s čím jsem přijel. Jeno, tohle je naše kára. Tak to mi zbíga. Takže tohle dáš peklo stroj. Vítej, vítej, ženo. Tak co na to říkáš? Jenom fuck you, Delorota, aluj. Delorota. Esi. Delorota tu. Aaaa. Tak. Delorota tu. Můžeš vysvětlit, co tady máš všechno jako za věci, třeba jako tohle. Už tady jako máš brýle, nebo jako voňavku. Můžeme nastartovat. Vyrážíme na večeři. Takže čekaj, dostal jsem instrukce. Prvně nahřavit. Tak, nahřaveno. A teď? A můžeme vyrazit na večeři. Už se na to docela začínám zvykat. To je lepší. Dobré ráno. Auto mě přes noc nikdo neukrad. Tak se jdem projet. Tak. No jo, dobré ráno. Koukejte na to. To jenom já jsem si nevzal žádnou škrabku, tak snad to není namrzlý. Tak. Proč to nestartuje? Počkej, to má, regulárně mi to chcíplo. Tak, teď mám počkat, prej až zhasne tohle světýlko a teď můžu... Co se děje? Proč mi to nechce nastartovat? Do prčic, tak počkej, tak znova. Venku je fakt zima, to se může stát, ne? Jo, jo, dobrý, výborně. Reálně jsem se bál, že to auto už se nastartuju. Výborně, všechno mi pálá v pohodě, jenom... Sakra, kde jsou tady stěrače, nebo jako... Oh! No, perfektní. Jinak, chtěl bych říct, že když takhle jedu a udělám tohle s volantem,
tak absolutně nereaguje a jedu furt rovně, což je trošku znepokojící, ale už si pomalu ale jistě na to zvykám. I to prostě jak to má automat a neusíte řadit a prostě takhle dáte park, když řešíte jinak tohleto, tak jsou výstražky, to není žádná bomba. Ale i jak to má prostě velký volant, všechno jo, nevím, jestli to jde na té kameře vidět, ale ten volant je fakt obrovský. Je to jako stylovka, jinak počkej, žvihadla samozřejmě, funguje? Funguje, perfektní. Oficiálně to je teďka 100 km, co jsem najezdil s tímhle tím autem a nechci to říkat, ale asi už chápu, co na tom ment vidí, protože tohleto auto je extrémní styl a pomalu ale jistě už jako se začínáme zbližovat a každý se jako od sebe tak trošku jako učíme s tímhle tím autem. Sorry, ale mě se začíná hrozně líbit prostě. Tak když se na to takhle podíváte, neříkejte, že nevypadá dobře. Prostě to je skvělý, to je bomba. Já už to otoval teďka druhý den, ale ještě jsem neudělal žádný jako šmejděníčko, jo, takže se pojďme podívat, co ment normálně má ve svém autě, co používá každý den. To bylo moje přimrzlý. Tady má prostě jenom, přesně, prostě pro boha, je jako palubovka. Nic z toho tady není mýho, jo, ale máme tady... Sorry. Máme tady voňavku. V pohodě voňavka, jo, dobrá, dobrá. Pak tady máme brýle. Au, proč máš tak těsnou hlavu? Tak v tomhle jezdí, jo, to je fakt zvláštní. Přiznám se, tohle asi není úplně jako styl mech brýlí, co bych nosil, au. Ale dobře, už tady jako nic jiného nevidím, no. Jako reálně mě mrzí ta přihrádka, co se stalo, jo, to je jako... Doteď si myslím, že to rozhodně nebyla moje chyba. Ale hele, ranní rutina, prostě tady normálně v přihrádce máte takhle krásný stojan napití. Sice bych tomu moc nedůvěřoval, no. Upřímně, čím díl jsem s tímhletím autem, tak tím větší chuť mám si koupit něco podobného, protože tohle auto má fakt jako styl, už jsem to říkal několikrát. Má to dokonce posilovat řízení, sice lehce tohle auto, co má, tak má jako dost velkou vůli, ale je to úplně něco jiného, než řídit klasický nový auto, jako mám například já. Je to jako nepopsatelný podle mě na kameru, ale musíte řešit jako problémy, co by vás možná nikdy nenapadly. A v tom to je jako až skvělý. A čím díl se koukám na to auto, tím víc mě reálně baví. Tak doufejme, že ment je stejně nadšenej i z toho mýho. Dobré ráno, trochu nám nasněžilo, jíždím akorát z parkoviště, jedu pro rohlíky, takže vyzkoušíme Vítkovo auto, zrovna jak bude fungovat. Jako nemůžeme mu to samozřejmě jenom vychválit, ale je to pohodlný, je to jako celkem příjemný, čekal jsem, že to auto bude celý takový jako víc tuhý, je to krásně tichý, když to je na komfort, když to přepne na Sport Plus, tak to má hezký zvuk, co jsem zkoušel včera, nechci jsem to natočit a teď to rozhodně zkoušet nebudu, protože to venku vypadá takhle a nechci mu to jakoby omotat o sloup nebo narazit do jiného auta. No jo, to je paráda. Protože máme nasněženo dneska, to znamená, že jsem si přepnul auto do správného módu, svítí nám tato ikonka a konečně zjistíme, jak hezky tohle auto je bokem. Každopádně já už za chvíli pojedu zpátky za mentem. S tímhle s tím autem tak jsem si to náramně užil, měli jsme to tady jenom na 24 hodin půjčený, ale i tak si myslím, že to bylo naprosto skvělý a možná mě fakt motivoval k tomu, abych si koupil něco podobného. Lidic, tak jedeme zpátky a doufám, že moje auto přežilo v naprostém pořádku. Absolutně nevím, co se po cestě stalo, ale začalo totálně sněžit. Nepřipadá se moc bezpečně s tímhle s tím autem, když sněží, ale no, tak snad nějak dojedu. Absolutně nevím, co se za ten den stalo. Je tady extrémně sněhu, to znamená jenom jedno, jde se driftovat. Ale mě právě naboural auto. Když se kolik spadlo dovnitř, do toho auta sněhu. Co to? Že si myslel, jak se tohle stalo? Já jsem měl otevřený okno, ale to auto nemá žádný grip. Já říkám, dám si blízký průjezd, že tě trošku vyděsím. A teď jenom jedu a říkám, to bude ještě bližší, než jsem čekal. Jako reálně jsem si myslel, že mám na chvíli po autě, ale v pohodě. Teďka to musíš vždycky zkoušet s tím Mercedesem. Dobře, jdeme do Mercedes. Dobře, dobře. Podívej se, to prostě to nic nedělá, ty letňáky. To neříkej na vás. Zmáky. Jo, proč zase kolem mýho auta? Ne. Já se postavím a já budu bránit svoje auto. Kdyby to mělo zimáky, tak by to reálně bylo dobrý, ale ty jedeš a prostě jakoby seš ve smyku a najednou už nejseš v řízeným, ale prostě jenom takhle jedeš. Jo a doufáš, že prostě netrefíš plot. Jdeš nějaký hroudy sněhu a pak zase jedeš dál. Jo. Tak jako super. Sranda.
No a jak bys si zhodnotil teda jako moje auto? Nemusím říct, že se mi na tom hrozně líbí ten zvuk, že vlastně i když tam nemáš přepínání klapek jako tlačítkem vyloženě, u nás si když to dáš do Sport Plus, tak to je hlasitější, že jo? No, než Sport, Sport Plus, tak jo, ale jakoby nemáš tam prostě otevírání klapek manuálně, ale když jsem to měl na komfort, jel jsem s tím po městě, jak to bylo v klidu, a pak když jsem tomu naložil, to začalo znít fakt jako zajímavě, ale jinak prostě, jinak to jako BMW upřímně, já to nechci jako zhejtovat, protože jsi to teď koupil. Chtěl bych říct, že má jako vaš slova, jsi první člověk, kterým jsem to jako reálně půjčil. Já uvažuji, co bych si za ty peníze koupil jinýho, jo, ale ne, je to fajn. Dobře? Za ty peníze, který jsi to koupil, tak nevím, co jinýho se prodává. Je to prostě BMW interiér, což je klasika, měl jsem v podstatě identický na M3, akorát jsem měl sedačky v kůži. A co ty říkáš na piano? Reálně jako ze začátku jsem z toho měl jako velký strach. Jasný? Říkal jsem si, že to bude jako fakt propadá. Okay. Ale každý kilometr, tak to auto je jako podle mě lepší a lepší. A já nebudu jako ty prostě, že mi jako, že tě jako zhejtím auto, jo. Ale jsem hrátka, co se ti nezamírá. Já jsem to nezhejtoval. Já jsem jenom řekl, že bych si to auto nekoupil, protože prostě jako není úplně pro mě. Jo, jako dobře, v pohodě, jak chceš, no, dobře, budu si to pamatovat. Máš tady jako krásnou vůni. Jo. Do auta. Jo, už si prosím na sebe nestříkej, radši. Ne, nedělej to prostě, to se fakt blbě dostává z oblečení. Co dostává blbě ze všeho, ten na kobereček, to stříkneš takhle jedno, na kobereček spolejstá, jde to cítit. Ale je to jenom kajslík. Jak jenom kaslík, bo? To je na kompletně fungujícím autě, kámo. Já si přebírám zpátky svoje vozidlo. Já si myslím, že to určitě chceš ještě půjčit na nějakou dobu. Já ti moc děkuju. Ale když říkáš, že se ti nelíbí. Já to ještě musím doskoušet, třeba se mi to nelíbí. Něco máš na tom klíči, já jsem tu. Jo, díky moc. Tak jo, měj se krásně, užij si piano, zítra mi ho hoď. Ale ještě, ale na to máš letňáky. Co to je? No. Tak jsme asi odkázáni sami na sebe. Tak jdem domů, no.